Naše příroda je vlivný designér. Jsou-li výživné látky ve správné rovnováze, získáváme superpotravinu. Zinzino poskytuje ty nejlepší špičkové produkty z nového vědního oboru nutriční farmakologie, který využívá aktivní výživné látky, nutrienty, z jídla k potírání nerovnováhy v našem moderním životním stylu. Jíst ryby je zdravé. Je všeobecně známým faktem, že vyšší hladina omega-3 mastných kyselin pomáhá ke zdravému srdci, optimální funkci mozku i imunitního systému. Kolik jich potřebujete? Pro zjištění si musíte změřit poměr omega-6 a omega-3, což můžete udělat pomocí Zinzino testu. Otestovali jsme několik stovek tisíc lidí. Naše statistické údaje ukazují, že 95% lidí má příliš omega-6 a velmi málo omega-3 mastných kyselin. Naše DNA bylo naprogramováno na poměr 1:1. V současnosti je poměr 15:1. Podle Světové zdravotnické organizace by pro srdce měl být zdravý poměr menší než 5:1, přičemž vědecké výzkumy doporučují poměr 3:1. Balance Oil je mnohokrát účinnější než běžné doplňky stravy s omega-3. Vysvětleme si proč. Většina potravin bohatých na omega-3, jako jsou mořské plody, semínka a ořechy, má také vysoký obsah polyfenolů. Polyfenoly jsou mikronutrienty, známé pro svou schopnost snižovat oxidaci buněk a buněčných membrán. Průmysl s omega-3 bohužel tento důležitý fakt ignoruje. Zcela opomíjí polyfenoly. Společnost Zinzino respektuje přírodu a rozumí jí. Kombinujeme omega-3 nejvyšší kvality s nejsilnějším zdrojem polyfenolů z oleje z nedozrálých oliv. Společně působí v silné synergii. Pro doladění přidali jsme sluneční vitamín, klíč k dobrému a pevnému zdraví, vitamin D3. Přidejte svému životu další roky. Neexistuje žádný takový produkt jako Balance Oil. Otestujte se a vyberte si některý z našich produktů pro rovnováhu. Balance Oil se skvělými příchutěmi nebo Aqua X, z kterého po rozmíchání s vodou dostanete citronový nápoj.